Takže přátelé, zrovna se teďka díváte na vršek nejvyššího mrakodrapu v San Francisku, na kterým vlastně teďka běží taková videoprojekce, která vlastně znázorňuje typickou mlhu, která se valí často nad městem San Francisco. Vidíte, že se to mění barevně. Ale ta videoprojekce, byly tam i zobrazení vlastně minule původních indiánů, takové postavy. Takže dneska tam běží tato videoprojekce mlhy. Je to zajímavý. Tak, opouštíme nejvyšší budovu postupně a můžete se vychutnat takhle přiblížení vlastně downtownu San Francisca. Tady vám chci ukázat tohleto, co teďka zabírám, je vlastně věž nebo kopule s věžičkou radnice, San Francisco radnice. Vypadá trošku jako Kapitol, ale je to radnice. Radnice bohatého města San Francisco. Tady máte zabraný vršek té věžičky. No a teďka zabírám teda kopuli. A ta radnice je osvětlená taky barevně, taky se to mění. Tak a ještě vám chci tady ukázat původní nejvyšší budovu vlastně. Myslím, že dokonce jeden čas byla to snad nejvyšší budova i světa. A to je vršek ty pyramidy, kterou teďka vidíte, jak tam bliká to červený světilko. Ono je to ve tmě, takže nevím, jestli to zaostří ta kamera, ale je to vlastně pyramida, taková jehla. Ve tvaru teda takový, jakoby, takovýho jehlanu. Takže takhle San Francisco, Golden Gate Bridge odsud není vidět. A tady vlastně takhle v popředí vidíte vlastně už spíš takovou tu moderní zástavbu. Financial District tam je vlastně začíná. No a tamhle ty světla vlastně jakoby co vidíte, tak to je osvětlený, tuším, jo, to jsou světla vlastně na druhé straně nábřeží přístavu. A tam vlastně tímhletím směrem, co to zabírám, ale není to vidět, tady, ano, tady v těchto místech je vlastně downtown Oaklandu, města Oakland, ale bohužel ta kamera to nebere. No a vidíte, že nad celým tady vlastně San Franciským zálivem a tady v San Franciskem svítí nádherný měsíc dneska. Takže to tady nádherně takhle osvětluje. Pomáhá mi ty kameře to tady přisvětlit. Takže je to takový magický s tím měsícem. Takže mějte se moc hezky a já vás zdravím z Kalifornie, ze San Francisca. Čus!